Čau, vítám tě u nového dílu, kde hledám auta. Dneska se podíváme zase na pár dalších portálů, projdeme si nějaké facebookové stránky, ověříme si možná tvoje auto. Dneska je to jeden z posledních dílů, kdy se vidíme takhle, že tady sedím a říkáme si o nějakých bazarech, protože jsme vymysleli trošičku upgrade téhle série a budeme chtít, aby si třeba ty přijel za náma na garáž a podíváme se na tvoje auto, pokecáme o tvém autě, podíváme se na nějaké další portály. Trošičku teďka ten koncept změníme, ať to není pořád jenom o tom, že sedím u nějakého stolu a díváme se na portály. No a teď se vrhneme na první portál. Jako první tady máme stránku SV Performance, která se zabývá primárně transportem aut z Japonska, mají nějaké stock auta skladem, pomáhají rovně s papírama a tak, co jsem si dočet. Není to samozřejmě česká stránka, je to zahraniční, ale jedou primárně japonské auta a proto jsem si je vybral jako první. Jak můžeš vidět, už tady vůbec na tom headru té stránky blikají tam hodně zajímavé auta. Tady je zrovna RX 7 ve Velsideu, což je docela velká raritka. Ale nás zajímá, jaké auta mají právě teď na prodej. Na téhle stránce se páme na Eva, mají jich tu docela dost a za poměrně rozumné ceny. Akorát samozřejmě jsou to pravostránky, protože primárně tahají z Japonska, takže je to o tom, jaké máš priority, jestli chceš auto s pravostranným nebo s levostranným řízením. Sehnat podle mě v dnešní době Evo pod 450-500 tisíc už je docela nadlidský výkon a myslím si, že za ty peníze to není auto, které je třeba úplně jako v top stavu, protože Eva šly brutálně nahoru a není jich moc. Takže tady si můžeš vybrat, jsou tady detailní fotky, je jich tady docela dost, zrovna tady u toho modelu je 43. Víš tady kompletně všechny údaje, vybavení a tak dále. Mají to hodně pěkně zpracované. Potom tady mají Transport from Japan, takže tady nějaký servis skrze prostě kontejnerovou dopravu. Zabývají se tu i tím, že prodávají přímo tvoje auto, tady mají nějaké projekty. Yes, husté. Tenhle bodykit by se mi hrozně líbil na Variorovi, jenže v tuhle chvíli už to auto nesmí na cesty, protože tohle je fakt masakr. Ale vím, kde ten bodykit sehnat, až se jednou rozmyslíme, že nebudeme chtít Variora na cesty, tak tam možná tenhle bodykit dáme. Každopádně tihle kluci mají za sebou dost projektů, mají tam i parádní auta v nabídce a rozhodně bych tuhle stránku čekoval. Jako další portál, tady máme maďarský, který název ani nepřečtu, protože je to strašně lamané a je to strašně lamaný jazyk. Vyfiltroval jsem tady Supry, kterých tady sice není moc, ale je tady třeba tenhle pěkný kousek s motorem 2JZ, který stojí sice docela dost peněz, ale je to fakt krasavec. Vypadá, že je po nějaké kompletní renovaci. Třeba se rozhodl majitel, jako já, že si postavil auto a teď si nechci jezdit. Tak ho možná prodává, těžko říct. Jak já říkám, nerenovujte si auta úplně do šroubku, protože potom budete brečet při každé jízdě. Co tady máme dál? Můžeš vidět, že MK4 nejsou vůbec, vlastně to je to, co má Honza. Jsou tady jenom jiné modely, protože fakt ten model, který má Honza, je nedostatkové zboží. Ale rozhodně taky super portál, doporučuji ho sledovat. Každopádně pokud si projdeš i všechny ostatní díly, které byly před tímto dílem, tak a vypíšeš si ty portály, tak budeš mít hodně slušný arzenál portálů o tom, kde sledovat auta. A nemusíš sledovat jenom české portály nebo slovenské, protože těch portálů, kde jsou velmi zajímavé auta, je spousta. A pokud si takový šílenec jako my všichni, tak se ti to rozhodně bude hodit. Jako další portál tady máme AutoWorld, což už je trošičku obsáhlejší na japonské auta, samozřejmě Bavoráku a tady těch aut tam seženeš spoustu, ale tady jsem si vyfiltroval taky Supry a je jich tady spousta těch nových samozřejmě a těch starších tady, ta nahoře byla jedna, ale zase žádná MK4 tu není. Já jsem v té nové ještě nejel, mě by zajímalo, jak funguje, jako já jsem o tom četl spoustu recenzí, jsou dva tábory, které proti sobě docela bojujou, ale chtěl bych si udělat obrázek sám, takže možná se to povede a někdy si novou Supru svezem. I když jsem slyšel, že to mají hodně prvku z Bavoráku a tak. Říkám, jsou dva tábory, které na to mají svoje názory a já jsem zatím uprostřed, protože
nemám zatím svůj vlastní obrázek o tom autě. Každopádně tohle automat, což je škoda. Dneska mi volala prostě jedna influencerka přes kamaráda a chce hrozně Nissan na 370Z. No a volala mi s jedním inzerátem, který byl podle mě úplně brutálně přepálený a ještě to byl automat, protože ona chce automat, což se mi vysvětlila, že není podle mě úplně OK, ale chce, tak jí teďka pomáhám hledat 370. Tak uvidíme, jestli na něco narazíme. Ale v Česku třeba podle mě jsou ty ceny fakt brutálně přepálené, takže se spíš díváme v zahraničí. Takže tohle je docela zachovalý kousek, ale jak říkám, je to automat, i když to není jako zkáza všeho, ale je to škoda, je tam práce navíc. Za mě je taky super portál, dá se tady na něj spoustu parádních kousků. Kolikrát, už jsem to říkal tím v prvním díle, kolikrát na takových těch portálech, na kterých bys to ani nečekal, nebo je tolik nesleduješ, tak se právě objeví nějaký hodně zajímavý kousek. Vlastně kamarád si teďka koupil žluté Evo, možná si viděl video, kde jezdíme spolu, to koupil taky na jednom portálu, který není až tak úplně známý, ale viděl tam to auto, rychle volal a ukořistil ho on právě. A byl to skvělý kup, takže kdo hledá, najde. Tak jo, teď se půjdeme podívat na Car Vertical, na e-mailu, tomhle mailu. Už je několik set e-mailů s vinkama. Já nejsem schopný to projít úplně všechno, protože na Car Verticalu nemám tolik kodů, ale dneska jsem vybral 4 další auta, úplně rozdílné značky, rozdílné roky, všechno. Projdem si je, jsou to zase vaše auta, možná právě to tvoje. No a napříště chystáme už takovou novinku, a to je ta, že natočím Insta Stories. Někdo z vás, zase možná právě ty, přijedete tady za náma na garáž a v rámci, kde hledám auta, pokecáme i o tvém autě, podívám se na něho na Car Verticalu a uděláme to trošičku jinak. No a teď se pojďme pát na první auto, to je od Milana Džugi, tuším, tak nějak se jmenoval. Je to Mazda MX-5 a já ti to zase projedu pomaličku, takže je zaznamenaná aktivita v roce 2019, 5. měsíc, jak to máš chvilku. To bylo registrováno v Česku, bylo kontrolováno, bylo registrováno. 5. měsíc 2020, to znamená, to máš ve své podstatě, to skupal teďka někdy. OK, takže omezení použití vozidla vlastnictví, všecko v pořádku, kontrola odcizených vozidel, všecko v pořádku, počet najetých kilometrů, tady nám to neukazuje úplně to, co potřebujem, takže s kilometrama ti teďka neporadím. Kontrola najetých kilometrů, všecko by mělo být takhle OK, poškození žádné, což je super. Tady je všecko OK. Já si myslím, že dobrý kup, protože samozřejmě nemůžu vědět, jestli je úplně 100% dobrý kup, můžou tam být nějaké vady, kdo ví, jak to auto teď vypadá, ale nejspíš vzhledem k tomu, že se koupil teď, tak bude v dobrém stavu a hlavně i podle Car Verticalu je naprosto v pořádku. Takže spoustu šťastně na těch kilometrů. Jako další tady máme BMW 3. řady. Tady už máme nějakou nehodu, tak se na to podíváme. Koukni na vinko, jestli to je právě to tvoje. A pojedeme pomalu dolů. Tak. Bylo vyrobeno v Německu. 2016, tak to není úplně nejstarší kousek. Mělo údržbu. Bylo zjištěno poškození 2018. Bylo registrováno, bylo na prodej, mělo údržbu. OK, tak jdem dál. Kontrola odcizení, všecko v pořádku, počet najetých kilometrů, tady nám to ukazuje parádně. Ta křivka jde hezky nahoru. Měl bys tam mít teďka nějakých 188 000 kilometrů, tak koukni, jestli to sedí. Kontrola najetých kilometrů, všecko v pořádku, poškození, odhadované náklady na opravy 5 až 10 000 korun, to si myslím, že není nic zavratného, to bude nějaký jenom ťukanec, no možná nedobrždění nebo něco takového. Změny o dokumentu vlastnictví související s poškozením. Tady máme všecko v pohodě. Potom tady máme specifikaci. Jsou tady zase nevýhody k danému modelu. Tady je nějaký ABS senzor a provádění kontroly na místě. Vzhledem k tomu, že to auto už máš, tak tohle úplně nepotřebuješ. To je všecko k tomuhle autu. A jako další tady máme Subaru Impreza, které jsem si vybral v mailech, protože je to Japonec a Impreza je skvělá. Teďka nedávno jsme tady řešili s klukama, že STIčka jsou
prostě ten zvuk toho boxeru je úplně dokonalý, i ty auta skvěle jedou, ale bohužel se ty motory dost sypou a já snad neznám žádného člověka, co má Imprezu, co by neměl motor po repasu, ale tak tomu auto prostě patří. Tak jak Eva mají zase převodovky, tak Imprezy prostě motory, nedá se nic dělat. Tady každopádně nám to našlo nějaký problém, hned se na to podíváme. OK, tady si můžeš projet, kdy bylo kontrolováno a registrováno. Tak, omezené použití vlastnictví vozidla, všechno OK, kontrola odcizení OK. Počet najetých kilometrů, to nás zajímá. No, tady je nějak, jako nezdá se mi, že by to někdo stahoval jako o 9000, ale zase podle mě, já nevím, jak to je u Subaru, ale u Mercedesu je nějaká garance servisu nebo něco takového do 120 tisíc, takže otázka, kdo s tím co dělal, ale každopádně je tam nějaký problém. Tachometr může být opraven, to jsme tady viděli teďka. Jinak je to všechno v pořádku a poškození. No, tady je poškození 50 až 60 tisíc korun. Nemuselo to být nic vážného, ale ta částka už je docela vyšší. Každopádně to mohlo být třeba jenom nějaký ťukanec osvodidla nebo něco takového. Kdo ví, každopádně je tam nějaký problém. Kontroly vlastnictví. Tady vypadá, že je všechno v pořádku. OK. Cena 118 000 korun. Fotografie. Je, tady jsou fotky, super. Super. Já už jsem říkal v minulém videu, že pokud klidně si tohle auto koupil, vypadalo takhle a už jsi ho nějak upravil, tak klidně pošli fotky na e-mail a já se pokusím si to projít a když tak to natočíme ve videu zpětně, že ukážem na to na auto, na které jsme se dívali a dáme takovéto porovnání před a po. Jinak tady klasický kontrola vinka a na co si máš dát pozor. Jako poslední auto tady máme Porsche 911, které mi poslal taky jeden z vás na e-mail. Tady vypadá, že je všechno v pořádku. Zaznamenaná aktivita, bylo by vyrobeno v Německu rok 2000. Nejspíš to nemělo moc majitelů, podle toho, co tady vidíme. Kontrola odcizených vozidel, všechno je v pohodě. Počet najetých kilometrů, tady ta křivka není zase úplně optimální, je tady vidět jenom obrovský skok. Já už jsem řešil i s někým na Instagramu, že mi psal a říkal mi, že mu tam chyběly nějaké údaje, že věděl, že byl na nějakém servise a tak a nebylo to tam, tak já jsem jim to hned přímo posílal, ať má nějaký feedback, ať prostě si to doladí všecko 100%, i když určitě oni taky to ladí a furt se zlepšujou a tak. Takže počet na těch kilometrů ti bohužel nepomůžu, protože ta křivka tady není taková, jaká by měla být. Údržba, tady můžeš vidět, to ti projedu pomalu. To vidíš. OK, paráda, jedem dál. Poškození, žádná nehoda, všechno je v pohodě. A seznam kontrolovaných zemí. Kontrolní seznam, zase klasicky vinka, na co si máš dát pozor. A provádění kontroly při koupi auta. Takže Car Vertical jsme si prošli. Doufám, že jsem vybral právě tvoje auto. Pokud ne, posílej mi vinko na tenhle e-mail. Určitě možná uděláme nějaký speciální díl, kde vybereme fakt strašně moc jenom aut a budeme kontrolovat vyloženě vinka. Ale jak jsem říkal, sleduj storyčka a určitě natočím nějaké storyčko, kde se domluvíme o tom, že vyberu někoho z vás, který přijde tady na garáž, pokecáme o jeho autě, zkontrolujeme ho na Car Verticalu a podíváme se společně na nějaké portály. Jako další stránku tady máme, já vím, že dneska je to hodně o japonských autech, ale máme tady Harlow Jap Autos. Je to o autech z Anglie, o věcech z Japonska, o autech z Japonska. A jsou tady hodně zajímavé kousky. Máme tady GTR RCZ4, další GTR Democar nějaká. Je tady spousta Skylineů, jsou to většinou GTRka, což je masakr. Ale co mě hodně zaujalo, je, že tady je i tahle krásná Honda NSX, která vypadá úplně úchvatně. Já bych to auto chtěl někdy vidět naživo, protože to je úplně šílené. Hlavně podívej se, v jakém je to auto stavu. To je něco neskutečného.
To je něco neskutečného úplně. Prostě to vypadá, jak kdyby to byl Angličák nafocený, který je úplně detailní. To je prostě, jako regulérně je to úplně nové auto, které je podle mě sen úplně každého JDM milovníka aut. Jako další tady máme, to je podle mě, jo, Tommy McKinnon edice. Ta byla jedna na prodej v Česku, já jsem se po ní dlouho díval, ale to prostě je auto, které si fakt koupíš a schováš ho a nejezdíš s tím autem, prostě s ním nejezdíš, protože je to extrémní škoda. Jak můžeš vidět, tady na této stránce jsou ty auta v extrémně dokonalém stavu. Tady je další S15, 950 koní. 950 koní? Podívej se, jak všechny ty auta tady vypadají. To je, jako to už je trošičku vesmír samozřejmě. Pokud chceš koupit nějaké normální auto, to je jak nové ty auta, to je masakr. Pokud chceš koupit prostě ale 15, tak... On tam má dusík, kámo. On tam má dusík. To je husté. Jako další, co mě zaujalo, je tahle Mazda RX-7. Já nechápu, kde tyhle auta jsou, ale... to je masakr. To je fakt masakr. Hlavně tihle typci asi ví, co dělají a ví, kde hledat ty auta, protože podívej se do pozadí téhle RX-7 a já nechci ani vědět, co za těma plachtama všechno je. To je masakr. To je fakt, jak kdyby někdo udělal Angličáka a nafotil ho. To je šílené. To je šílené. No a my se teďka pojďme podívat na Facebooky. Já jsem začal na Instagramu sledovat tenhle profil, je to i na Facebooku. A tenhle týpek tady prodává různě náby, SPZky, volanty, různé třeba bundy, jo, třeba bundy HKS, nějaké retro, džísky a tak. Mega mě ten profil baví a hodně uvažuji, tady můžu vidět třeba i staré časopisy, nějaké japonské. Mega uvažuji o tom, že si od něho něco koupím, protože tam má fakt zajímavé kousky. Jak se obchoduje s botama, a jsou takové ty shopy, frajeři, kteří nakoupí easy a prodávají je. Tohle je něco podobného, akorát s japonskýma věcma. A pokud něco chceš ukořistit, je třeba to sledovat, protože to mizí raketovou rychlostí. Většinou to tam nahodí a během chvilky je to pryč. Já jsem sledoval, mají tam prostě, jo, třeba tenhle Nardi dřevěný volant. Určitě ho znáš, od někud. Má tady toho spoustu. Tyhle koberečky, úplně jsem si říkal, nejdřív tyho kostičky a to, a potom jsem zjistil, že vlastně on je taky prodává a úplně jsem změnil názor upřímně. Je tady toho prostě spousta, ale říkám, musíš to sledovat rychle, protože ty věci rychle mizí. No a jako poslední jsem našel českou stránku o driftování. Paradoxně, ani jsem vůbec o tom nevěděl, ale kluci si tady dali naše logo, což mě mega potěšilo. A je to Drift Poradna, na které je v tuhle chvíli pár tisíc lidí, ale díval jsem se, že zaprvé se tam hážou různé akce, lidi si tam radí o tom, jak dělat různé příruby, co, jaké diferáčky používat a prostě vše, co se motá kolem driftu. Takže za mě super stránka na to, pokud chceš poradit, pokud s něčím nevíš rady, vůbec se nestyď, napiš na tuhle stránku klukům. A myslím si, že vždycky se v té komunitě najde někdo, kdo ti poradí, anebo ti pomůže nějakým způsobem vyřešit tvůj problém, anebo vymyslet nějakou úpravu, kterou si chtěl udělat a nevěděl si s ní rady. Tohle bylo úplně všechno z dnešního dílu, kde hledám auta. A já jsem strašně rád, že já jsem sdílel vlastně v minulém díle, tuším, Facebookovou stránku, jednu, co jsem našel v Česku, myslím, že to byl driftbazar.cz.sk nebo něco takového. A kluci mi psali feedback zpátky, že děkujou, já jsem jim na to odepisoval, rád podpořím cokoliv, co se mi líbí a co má smysl. Takže pokud i tebe cokoliv napadne, hoď mi to zase na tenhle e-mail, ten musí to být jenom vinko, ale pokud znáš nějakou fajn stránku i tady u nás v Česku, tak nebo v zahraničí, to je jedno, klidně mi hoď na ten ověřovací e-mail, já si to projdu a pokud uvidím, že to dává smysl, milé rád o tom natočím nějaké video a budu se snažit tak podpořit i to, aby třeba o té stránce vědělo víc lidí.
Tak jo, já doufám, že tímhle dílem, kdy hledám auta, jsem ti pomohl zase ukázat nějaké další portály, o kterých si nevěděl, a budeš teďka po nocích před spaním rolovat a hledat auta a sledovat, co se objevilo na internetu. Podle mě je to nemoc úplně každého, já mám ten problém každý večer. A uvidíme se u dalšího videa, ve kterém už se uvidíme s někým z vás, a já už se na to strašně moc těším. Takže si měj hezky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau!